Uherské Hradiště kromě folkloru a dobrého vína nabízí také celou řadu zajímavých cyklostezek. Pokud se chcete vydat okolo Hradišťa, je to nejlepší právě na kole. Cyklostezky se symbolicky otevírají na jaře v rámci akce Na kole Vinohrady Uhersko-Hradišťska. Tou bezpochyby nejpopulárnější trasou je podél Baťova plavebního kanálu. No a když vás kolo omrzí, nebo prostě jen tak pro zajímavost, půjčíte si loďku a necháte se unášet na vlnách Baťova kanálu s větrem v zádech vstříc novým zážitkům. Směrem na Nedakonice pokračuje cyklostezka dál krásným prostředím podél řeky Moravy až do Kostelan, kde je památný mýtovaný most. Pokud však nejste příznivci cyklistiky nebo cykloturistiky, určitě své vyžití najdete třeba v akvaparku nebo na fotbalovém či zimním stadionu, na volejbalových kurtech, tenisových kurtech, nebo můžete zajít na disc golf do Kunovského lesa,